Vážení přátelé, dobrý den. V katastrálním území Smečna nalezne mnoho křížků, památníků, soch či božích muka. A to bude dnešním tématem. Já se jmenuji Jiří Kraus a vítám vás u nového dílu pořadu Tolky smečenskou historií. Dnešním tématem budou drobné památky. Začneme v zámecké zahradě, ale zprvu se odchýlíme od drobných památek a zaměříme se na dominantu zámeckého parku – Sala Terenu. Vznikla po roce 1740 podle návrhu Kiliána Ignáce Diesenhofera při úpravě zámeckého parku do anglického stylu během přestavby zámku. Martincům sloužila pro relaxaci či koncerty, naopak Vincentínu posloužila pro opatrovnické služby. Již z 19. století pochází přístavba, která sloužila pro divadelní účely. Za zmínku rovněž stojí krásné fresky na stropě od pražského malíře Jana Karla Kováře. Teď se ale pojďme podívat ke zmíněným sochám. Ať už půjdete do parku od zámku či od skanzenu, vždycky narazíte na krásné sochy pocházející z doby přestavby zámku kolem roku 1750. Muž, který zápasí se lvem, je Samson a vedle něj další muž bojující s dvěma hady je Herkules. Oba bohové pocházejí z řecké mytologie. Naopak další sochy, které najdeme u brány, tentokrát představují bohyně a jsou inspirované z římské mytologie. Jedna z žen, která drží ovoce, je Pomona a druhá žena je Flora, kterou poznáte díky květům. Kousek od brány stojí kříže, který tady vždycky nestál. Místo něho tady byla socha, která tady také vždycky nebyla, ale nebudu předbíhat. Křížek z roku 1860 původně stál u autobusové zastávky na náměstí, ještě někdy koncem 80. let. V době, když nestály takzvané domy v bráně, projel přes náměstí nešťastně nákladák s vlakem, křížek bohužel porazil a rozpadl se na několik kusů. Nakonec byl podstavec s o něco menším křížkem umístěn před kostel a poté byl přemístěn k Sala Tereně. Poslední drobnou památkou v parku není ani socha, ani křížek, ale je to tento památník z roku 1930 a dnes o něm ví opravdu málo lidí, neboť se nachází pod kopcem v domovu důchodců a dlouhou dobu byl také ukryt v náletových křovinách. Byl postaven jako vděk chovanců Vincentína za obětavou práci pana správce Jana Nepomuka Hřihánka, který se staral o smečenskou pobočku v nelehkých dobách. Ale teď se pojďme vydat o něco dál. Po městě nalezneme několik vzpomínek na domy, které kdysi patřily k smečenskému panství. Před jedním z těchto domů stojí obelisk z roku 1607. Nechal ho zhotovit Jaroslav Bořita z Martinic, horlivý katolík, známý také z třetí pražské defenestrace, který tímto upomíná návštěvu a kázání jezuitů v kostele toho roku. O pár metrů dále se tyčí před školou křížek s Ježíšem Kristem. V roce 2019 byl krásně zrekonstruován, Kristus pozlacen a vypadá nyní opravdu důstojně. Na rozdíl od doby, kdy jsem sem chodil na první stupeň. Další obelisky najdeme před zámkem. Pochází z 18. století a byly postaveny ze žehrovického kamene za Jiřího Adama z Martinic, který se inspiroval podle římského vzoru, kdy nějakou dobu působil jako vyslanec ve Vatikánu. A když dojdeme od obelisku ke kostelu, spatříme jednu z nejkrásnějších drobných památek ve Smečně, sousoší nejsvětější trojice. Bohatě zdobené pískovce sousoší z roku 1744 nechal postavit hrabě František Michal z Martinic. Jeho autorem je slavný sochař Ignác František Placer, autorem návrhu podstavce je Ignác Kilián Diesenhofer. Na každé straně objevíme reliéfy a na sloupu jsou vytesány znaky Martinců a Štemberků v barokní kartuši. U kostela, takzvaně u Janika, se nachází socha svatého Jana Nepomuckého z roku 1723, kterou nechal postavit na vlastní náklady rodák a kaplan Augustin Passer. Díky Vincentínu byla socha opravena o pár let později a přesunuta k Sala Tereně, ale kvůli špatným klimatickým podmínkám socha postupně chátrala. S křížkem od Slanské brány si vyměnila místo v roce 2005 a Nepomucký se vrátil na své skoro původní místo.
Hned při silnici stojí u fary socha svatého Donáta z roku 1744. Ta původně nikdy nestála v centru Smečna, ale až na poli u Ovčína. Ve 20. století jí neznámý vandal srazil hlavu a ze sochy zbylo jen torzo. Po roce 2000 byla socha restaurována a přemístěna na nynější místo. A poslední socha v samotném srdci Smečna je svatý Jiří bojující s drakem před bývalou spořitelnou. Mimo samotné centrum Smečna se dochovaly pouze sokly křížku, buď u školy na boku, nebo na cestě ke hřbitovu. Dodnes se také dochovalo torzo poprsí svatého Januária z roku 1723, které se nachází pár metrů od benzínové pumpy. Lze také nalézt tři boží muka. Jedno z nich je u Ovčína a dvě jsou směrem do Slaného. U čističky a na šafranici. V poli u Ovčína se také tyčí obelisk z 19. století. Ten vybudovali úředníci za zásluhy Karla Jana Nepomuka hraběte z Klam Martinic. O několik desítek metrů dál stojí za obeliskem smírčí kámen nebo také nazývaný menhir. Pověst hovoří o tom, že zde byl zabit forman na tehdejší údajné formanské cestě. Kolem Smečna bylo dříve mnoho křížků a dokonce i kaplička. Bohužel po rozpadu Rakousko-Uherska a také v době socialismu bylo mnoho těchto drobných památek zničeno. Já vám děkuju za sledování tohoto vyčerpávajícího dílu a budu se na vás těšit opět u dalšího dílu pořadu Tolky smečenskou historií příště. Naschledanou.